A zdraví vás realitní parťák. A přátelé, takže proslychá se takovej nešvar. Říká se, že makléři mají peněz až. Říká, ale při dnešním trhu musíš bojovat, aby ses vůbec udržel v nějakým standardu. A já bych vás chtěl tímto požádat, abyste mi dávali nějaký tipy na nemovitosti. Ustanete až 10 000 nebo 10%. 10% z mé provize, až se to prodá, samozřejmě. Teďka jedu na zkusku a musím jet o hodinu dřív. Musím nachystat auto, aby mi nastartovalo. Jo? Takže sami uvidíte, jak si žijem. La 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 la.